Auspané je tradičně i město Přerov. Na silnici 55 tady se front natáhne de facto od D1 až na kruhový objezd u řeky Bečvy. Nyní odbočte vlevo. Za půl hodiny. Volejte call centrum Zelené vlny 800 553 553. Prosím, jeďte po silnici 12 km. Zítra bude proměnlivá oblačnost, místy přehánky nad 600 metrů sněhové, teploty 5 až 9 stupňů, na jihovýchodě místy až 11, na horách kolem 0, čerstvý západní vítr s nárazy kolem 50 km za hodinu bude kočer slaknout. Byly zprávy, pokračuje odpolední a požadná s potěchem Vytrmanem. A kromě aktuálních zpráv soboru patří k našemu vysílání pochopitelně. Připravte se, jet pravo. Once again for pharmaceutical industry, as soon as they get the solution, they find the solution, they will do a big business. Oh. Of course, I don't want to have strong China. No. Nobody wants to have strong China. Oh. Better next petrol station or not? But there is helicopter. Oh, what the fuck! Odbočte vlevo. The question is, a lot of people stays here, place stops here to have a look. If we are on delay, you know what I mean? Okay, but we will. Fail. I'm going to the toilet. We are on not best position. I mean, we are not the kilometer away. No, no, yeah, yeah, no, I know what you mean. A publikace zůstává na 30. kilometru překáží v levém pruhu nehoda dvou vozů a kolona tady má zhruba 5 km. Sjíždějte nejpozději na 18. kilometru na souběžnou silnici. Další zelená vlna nejpozději za 4 hodiny. Zavolejte i vy 800 553. 553. Prosím, oh, pokračujte look, zobrazené. Seems like still here. Parts from crash here. The guy is still there. Arrives cracked. This queue arrives cracked. Just to move people from there to here.